Tenhle Robloxový youtuber měl za mě největší štěstí v Pet Simulatoru a dneska si na něj zareagujeme. Yoshi není to nikdo jiný než můj nejoblíbenější youtuber Ryder. Ten typek otvíral vajíčka a co se stalo na konci? Uvidíme dneska. Takže Yoshi, nebojte se, mám tady odvěry se zvonečkem. Utratil jsem Robloxy a otevřel jsem tohle. Já nejdřív jsem si říkal, to bude clickbait. Jdeme se na to podívat. Tak jo, je to tady. On teda zapíná Pet Simulator. Nikdo to nečekal, já jsem to čekal. Počkej, on jako úplně začíná. Co? Nebo králíka. On úplně fakt začal, on tam nic nemá a ty si tady vybírá, to máte úplně start Pet Simulátoru. To už se ani nepamatuju. Co si vybere za zvíře? Takže já chci zajíce. Nice. Jak takovýmu začátečníkovi? On má dokonce tady ty začátečnícký vejce. Tak mu to normálně padlo. Mě hlavně zajímá jedna věc, jestli použije laky nebo nějaký lektvary. Tady vlevo dole si můžete všimnout, že má server boosty. Aspoň něco. Ale jinak, jako mu to spadlo bez čeho. Bude prostě bouncovat, jo. Pojď, bounce, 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 bounce. Ty to je fakt úplně začátečník k tomuhle týpkovi. Já ho mám rád samozřejmě a padl mu ty tady. Paráda. Ale hraje teda o tom, že zvířata žerou kov. Hele, co to je? Přesně tak, kámo. Někdo si dokonce chce tradovat, paráda. Lem? On dostal zdarma? Kde to je? Tady. Musel jsem nasadit TX. A už jsme u toho, hoši, takže bude kupovat. Mě zajímá hlavně, kolik tady utratí Robuxu, jestli to tady zjistíme teda. Otevřel si tady klasický dárky, to nic. Hlavně teďka, co si koupíš za vylepšení? Co otevřu, tak rozdám mezi vás. Já to nechci. Cože? Počkej, slyšeli jste to? Slyšeli jste to? On prý cokoliv otevře, tak to rozdá. Wait, počkejte uši. Tohle si už vůbec nevšímejte, jo, to já jsem slyšel, že všechno rozdám, dobrý, jdeme dál. On kupuje tady, kolik má Robuxu? 30 500 Robuxu má a tomu to z toho padlo. Hoši, já jsem měl taky 30 500. Ten Ryder je fakt haluzák, on si koupí úplně všechno. Co? Tak jo. Tady je Shrek? A teďka tady na to kliká, ale slyšel jsem, že to prý nefunguje, ty klikačky. Nevím, co je na tom pravdy. Zatím mu padly jenom takový simple peti. Ale zajímá mě, jestli mu fakt teda padne ten Titanic. Zase. Dominik. Další. Dominik. Já to budu otvírat po jednom. Otvírá to po jednom. No nic, mě hlavně zajímají ty exkluzivní vajíčka, protože tady si myslím, že mu huge nepadne. Dělá ty si srandu. Všechno utratil teďka několik Robuxů jenom za tady ty blbý velikonoční vejce. Jak to, že mu spadl teda Titanic? Boom. Otevřel teda toto, to mě zajímá, jestli tady mu z toho něco padne. To si fakt nedokoupil Robuxy a padl mu Titanic. To je haluzák. Něco jsem otevřel, vůbec nevím co. Poslední vajíčko. To nejlepší, že to ani nerozumí. Počkej, asi ne. Jdeme na tyhle. Asi po třech to budu otvírat, ne? Dobrý, už teda otvírá exkluzivní vajíčka. Zatím normálně exkluziv, nic jiného. Jdeme dál. Utratím asi už všechno, když tady jsem. On to je. Počkej, on utratil teda nějakých 20 000 CCA Robuxu nebo 25 a padl mu Titanic. To mi chci říct. Má zase exkluziv. Kliká na to. Počkej. Jak dlouho? Tady má huge asi co? Jak dlouho? Prý, proč se klepe tak dlouho? Kámo, protože ti padne huge? A nebo Titanic? No. A zrovna tady tohle, však to je Excelot. Hologram Excelot. Ty kráso. Omg. Pomáhá to reálně, když na to klikám? Nebo to dělám jen tak, prostě jak idiot? No, spíš na to klikáš jen tak jako idiot, kámo. Další? Dobrý, cože? To má teda další tady? Počkej, není tohle Titanic? Ne. A má dalšího Excelota. To je haluzák. Co je tohle za haluzáka? Bomba nějaká. Huge hologram oxolotl. Oxolotl. Very nice. Poslední 10. Otevřuje po 8. Boom. Počkej, on má poslední 10. What? Asi ne teda. Dobře. Tady mu padly jenom exkluzivky. Počkej. No teď jsem mu nějak dlouho. Počkej. A to má zase Excelota. Jak to, že mu vůbec nepadají hoši šárkové? Jak je to možný? Čekuj to na šárka, 1,25, tady je 0,7 a mu padají hlavně ty Exceloti, to je fakt haluzák. Já mám tři stejný, normálně trojčata. Však tady je teďka celá zoo, co to je, co se to děje? Celá zoo? Já udělám fakt úplně poslední nákup. No počkej, 25 000 Robuxů má, tak to si musel poslat, kámo, buď to si skoupil, nebo si poslal. Tady mi něco nevychází, hoši, no nevadí. A ještě tohle, kolik, mě by reálně zajímalo, kolik tady utratil Robuxů, fakt, jako, typněte si do komentářů. A on už je legenda,
On tím, že tady otvírá ty vajíce, tak se stal legendou. Fakt, že jo, jenom je legenda. Ty kráso. Ať se toho co nejrychleji zbavím. Už tady jsem moc dlouho. Tak, pořád teďka mu padá jenom exkluzivky. Dobrý, v pohodě. O jednom. Teď hodil jedno vajíčko. Mě by zajímalo, jestli máte větší lak, když otevřete 8 vajíček než jedno. Protože on teďka otevřel jedno. Uvidíme, co mu tam padne. Ne, exkluzivka. Někdo to kliká všechno a má jenom exkluzivky. Hoši. O, počkej. Počkej. Počkej, tohle vypadá dobře a má, konečně má poprvé šárka, hoši mu prostě třikrát spadl Axolot a až teďka šárk, co to je za haluzáka, to snad není možný. A nejvíc fan je, počkej, on si tu koupil nějaký vylepšení, koupil si VIP podle mě, koupil si tady tu, ani nemám, on si koupil tady Shiny Huntera, oh yeah, za 1300 Robuxů. Ještě si k tomu koupil extra lak, jenom teda neví, jak fungují lektvary, dobře. Otvírá tady dál. O, má tady dalšího, buď to Huge, nebo Titanika. Prostě ti klepou, se klubaj, ne, kámo. Překáží. O, no nevadí. Co to bude? A dalšího, on má dalšího hologram Axolota. To je frajer. Taky mohl nahrát tady ty zvuky, ne? Šel jsem na privátní server radši, protože já si myslím, že na to potřebuju klid. Že na to potřebuje klid. Takže mu to spadlo ještě na privátu. To je frajer. Tak. Tady budu sám, že jo. Mě by zajímalo, kolik otevřel vajíček, protože to nějak nevychází. Otevřel to už jako extrémně hodně. O, počkej. Tohle roste dost. Má zase tady šárka, v pohodě. Spadne mu ten Titanic teda. Bum. Otvírá další. Počkej, tak jsem to naházel. Teď to naházel úplně jinak, tady do Včka. Každopádně už jdeme na to. Otvírá teďka tři vajíčka. Tři vajíčka. Vole, mu to padlo z tří vajíček. Tak největší lak je asi z tří vajíček, ne? Roste to. Roste to. Z toho vyklubalo velký kůře. Velký kůře, kámo, to nebude, ale. To je moc velký, ne? To asi nebude. To padlo. Upadl Titanic! Normálně! Co to je? Prej, co to je? Ten týpek prostě upadl Titanic! A on, co to je? Je to velký. Je to velký. Adam. Takže Adam, prostě Kajumi. Padl Adam. Dobrý, jako nic moc? Nice! Prej nic moc? Splývá prostě s trávou, co to je? Je to jako pravda, jo? Ale mega! No a tohle je asi všechno. Kdybyste náhodou chtěli nějaký tyhle pety, počkej, abych tady počkej. Jako hodně, tak stačí napsat do komentářů prostě něco. Raiderku, já už jsem napsal něco. Něco? A napsal jsem. A napište správně svoje jméno. Já vyberu. To jsem tam hoši nepsal! To jsem tam nenapsal! Wait, počkat. Už to mám upravený, je to tam. A potom doufám, že už tuhle hru. Takže hoši, mě by zajímalo, jak to teda tady funguje. Počkej, on si tady otevřel lektvar ultralak. Neměl super laky, měl teda ultralaky. Dobře. Já už jsem si myslel, že vůbec nepoužil žádný lektvary. A nebo? Takže Ryder bude v Pet Simulatoru pokračovat, paráda. I přesto mi to přijde totálně funny, že jednou zapl Pet Simulator a padl mu Titanic. I když, Ryderko, zajímalo by mě, kolik ztratil Robuxů. Otevřel jsem tohle, je to dobrý? Úplně vynikající, kámo. Určitě dejte Ryderovi lajčík a když zbyde nějaký na Dunglese, tak se samozřejmě zlobit nebudu, hoši. Třeba já Titanica nemám. No ale už jsem napsal do komentářů, takže já se tam jdu hnedka podívat. No co tady dělá tohle blbý vajco, huni. Počkat, Ryder mi ještě nic neposlal, no dobrý, budu dál čekat. No nebo ti otevřu 200 exkluzivních vajíček? No a třeba mi padne taky!